Někdy mi tak připadá, že svět influencerů a showbiznisu, a to i v České republice, je trošičku postavený na hlavu. Z toho důvodu hlavně, že když to na mě náhodou někdy vybleskne na seznamu na novinkách.cz, tak se tu a tam na to podívám a je mi z toho spíš smutno. Například zemřel zpěvák Maxim Turbulence, který žil asi hodně divoký život ke konci, aspoň tak to je podáváno. Máme tu vlastně člověka, který hledá svou identitu a který spadl do psychických problémů. Máme tady vlastně Vemlovu manželku, její poprsí jedno velký, pak se zmenšujou a já nevím, co všechno se dělá tady za extrémy. A nebo vlastně i další situace, kterou jsme vybral jako spíš ukázku, jednu z mnoha ukázek, Charlotte Štíkovou. Docela pěkná holka, která možná toužila po nějakým uznání, po nějakým úspěchu, lásce. A spadla naopak někam, kam asi sama nechtěla. Spousta těch lidí věřím, že nejsou skutečně vnitřně šťastní. Budu se opakovat. Podobný video, krátký, jsem udělal na jiné platformě. Trošku jinak postavený. Ale ta základní myšlenka zůstává stejná. A možná se někteří ptáte, proč. A možná to tak cítíte stejně. Neříkám, že všichni influenceri, že všichni, kteří mají velké dosahy, hledají nějakou kompenzaci toho, že budou obdivováni, že někdo bude mít rád. Ale někteří z nich určitě takto vlastně vystupují, nebo v tohleto doufají. Lajky, komentáře, velký vysoký shlédnutí, obdiv. Možná nějaký pak soukromý, řekněme, akce pro fanoušky a tak dále. Není to samo o sobě špatný, pokud si to vezme rozumným, zdravým způsobem, ale pokud to je váš svět, vaše všechno, tak je to trochu smutný. A ta upřímná, opravdová láska, možná ji stěžka hledáte v tomto světě, mezi kamarády, pokud jste mladší, pokud chodíte tady do školy, dneska to možná postavený zase ještě víc na hlavu, než kdysi dávno za mě a určitě jinak, než za mě třeba rodičů, tak není důležitý mít 100 kamarádů, 50 kamarádů, možná ani těch 10, ale možná vám stačí jeden. A i kdyby nebyl jeden, tak tady je někdo, o koho se vždycky můžete opřít za každé situace. Někdo, kdo, i když můžete být loser v tomto světě, tak jim nejste před naším stvořitelem. Bůh stvořil každého člověka, který se narodil, věděl o něm dřív, než se narodil. Byl to prostě jeho plán. Ale máme svobodné rozhodnutí k některých věcech, což je i forma lásky, se rozhodovat, jednat a tak tady nějak prostě žijeme na ty zemičce. Nicméně, pokud se cítíte nedocenění, cítíte se jako nula, sociální nula vzhledem třeba k partě lidí, ve kterých se pohybujete, nebo vzhledem třeba k zjevu, nebo vzhledem k nějaké jiné indispozici, nebo psychický, to je úplně jedno, tak Bůh se na vás takhle nedívá. Bůh vidí každého člověka s jeho možným potenciálem, s jeho originalitou, ale taky s tím, že mu chce pomoci z těch největších problémů. Ten problém, který tady zasáhl zemi, se nazývá hřích. Možná takový těžkopádný slovo. V 21. století mnoho lidí se pod tím představí asi ledacos, ale hřích je každý špatný jednání, ale důsledky hříchu se pak projevují mnoha dalšími způsoby. Bůh nabídl vlastně svýho, nebo domluvil se svým synem Ježíšem Kristem, že nás přijde zachránit a nabídne nám pomocnou ruku k tomu, abychom nemuseli se v tomto patlat a zemřít a tím celý náš život hasl. Nabídl dokonce i takovou pomoc, která už může být cítit nebo vidět za tohoto života. A tím je, že nás naplní svým Božím duchem. My pak získáme něco, jako bych řekl, zdravější úsudek, který nám ale ovšem nezasahuje do naší svobodné vůle a rozhodování. Ale uvědomujeme si, že Ježíš Kristus tady je pro nás. Že zemřel za každého z nás. A i když je to někdy těžký vyrovnat se lidským pohledem s jinými lidmi,
tak musíme si uvědomit, že vždycky by nás mělo převážně štvát špatné jednání, nikoli ta sama osoba sama o sobě. A ne všichni prostě slyšeli dobrou zprávu, že Ježíš Kristus umřel v lidském těle za všechny lidi. A teď jde o to, jak se k tomu daný člověk postaví. Buď to přijme, vyzná Ježíše Krista jako svého možného zachránce s nadějí na věčný život, a nebo to ignoruje. A Bůh to stejně nevzdává. I když ho ignorujete, tak k vám bude promluvat během života různými způsoby ještě mnohokrát. Pokud ovšem budete stále odmítat, tak vaše vstupenka na vzkříšení je prostě niveč. Pokud na to máte, řekněme, intelektuální, nebo jak to říct, kapacitu. Jsou lidi, kteří vlastně mají různé psychické problémy, mají díky tomu úplně IQ a někde jinde. A samozřejmě tyhle ty Bůh musí posuzovat zcela logicky jinak. Bůh není tupec, není to člověk, ale je mnohem spravedlnější a mnohem vnímavější než ten nejvnímavější člověk na světě. To by mohlo být pro vás taky dalším pozbuzením. Přemýšleli jste někdy nad smyslem života? Má smysl v životě smrt? Líbí se vám to, že lidi stárnou, umírají, nebo že jsou různý neštěstí? A ne, tohoto neházejte na Boha, ty neštěstí. Kdysi dávno to byla naše volba, že jsme odmítli říct si Bohu, že mu důvěřujeme a zachovali jsme se podle sebe. A z ničeho nevinného se to začalo celý hroutit do něčeho, co vidíme jako důsledky hříchu. A samozřejmě jsou tady i jiné bytosti, které napomáhají a libujou si v tom, když člověk trpí, protože jejich smyslem je msta Bohu tímto bytostem. Takže vlastně všichni, kteří můžete být bohatí nebo chudí, to je úplně šumák, nebo můžete být populární nebo nepopulární, hezcí nebo šerední, máte šanci vždycky se obrátit na Ježíše Krista. A pokud to uděláte, tak samozřejmě dalším krokem by mělo vést k tomu, že ho budete hledat. A to hledání je pouze v Biblii, skrze jeho slovo. Možná vám pošle Bůh do cesty nějakého člověka, který vám s tím trošku pomůže, ale vždy si to ověřujte vy sami. Je to úsilí, není to jednoduchý, je to na úkor jiných věcí, takže budete prostě trávit některý čas jinak, než vaši soukmenovci, třeba. Ale můžu vám garantovat, že to stojí. A jde tu o něco víc, než jenom o tenhle ten život, který je relativně krátký oproti tomu, co nám nabízí Ježíš. Ten nám totiž nabízí vzkříšení z těchto těl do neporušitelných těl, s jinou mozkovou, řekněme, kapacitou, s jiným potenciálem a s tím, že budeme žít věčně. A že už tam nebude smrt, nebudou tam nemoce, nebudou tam lidi, kteří touží potom někoho obrat, okrást, obalamutit a nebo podobné další věci, které jsou v rozporu s božími řády. Tím božím řádem je ovšem desatero. Není to něco, že musíš, ale že to chceš dělat. A to je z důvodu toho, že vlastně ten Kristus tě postupně mění. Ale k tomu možná teprve dojdete. To bych asi nebudu dál rozvádět. Každopádně není ani důvod využívat nějaký kostely, kněze, milion prostředníků, protože to je nebiblický, absolutně. V Srbsku, ale i v dalších zemích je hodně rozšířená pravoslavná církev. A ta je hodně založena taky na tradicích, podobně jako katolická. A vidíte, že patriarchové a jejich zástupci se libují v různých obřadech, mších, zástupech a tradicích a vše je podtrhnuto i poměrně krásnými budovami kostelů a různých chrámů. Ty jsou často i bohatě uvnitř krásně malované, jak vidíte, ale i tohle to jsou vlastně už dneska prvky pohanství. A tohle má být sice patron, a nicméně znovu je to prvek pohanství, podobně jako malby miliony svatých, které se za vás údajně přimlouvají. A samozřejmě tohle všechno jsou naprosté hlouposti a uctívat různé obrazy, relikvie, to je naprostý rozpor s tím, co říká Bible. A jelikož tohle je hodně populární v jiných trošičku obměnách v katolické církvi,
Tím bych rád poukázal taky na to, že tohleto opravdu dělat nemusíte. To osvobození je totiž samotným Ježíši. Tím ale neodsuzuju ty lidi, kteří chodí do kostela, to rozhodně bych se nedovolil. Ale říkám, že to učení, který tam, řekněme, biskupové a učenější lidé a říkají těm obyčejným, tak není postavený na Bibli. Stačí z toho věřit, stačí číst. Bible byla dána tak, aby každý obyčejný člověk byl schopen pochopit, kdo ji čte. Minimálně její hlavní zprávu a základy. Takže to je asi to, co jsem chtěl říci k tomhletomu videu. A přeju vám, ať se vám daří. A ať to s tímhletím jediným prostředníkem mezi Bohem a lidmi zkusíte. A není to o našich zásluhách, ale je to o jeho vlastně zásluze a jeho milosti.